acerca del estudio del campo, la vida en el campo, la vida rural. Budeme si hovořit dnes o božích radách pro venkovský život. Pero vamos a verlo desde el punto de vista desde Génesis. A budeme to studovat od pohledu z knihy Genesis. Yo lo he titulado El mensaje de los tres ángeles en el libro de Génesis. A já jsem tuto přednášku nazval Poselství tří andělů z knihy Genesis. Antes de llegar al instituto, ¿ya vivían ustedes en el campo? Vy jste bydleli na vesnici dříve, než jste přišli tady do institutu? Já jsem se oženil. Aha. Algunos. Ok, excelente. Vamos entonces a abrir nuestras Biblias en Génesis capítulo 18. Takže můžeme otevřít Bible v Genesis v 18. kapitole. Versículo 1 al 3. A verš 1. až 3. Ukázal se Hospodin Abrahamovi při božišti Mamre, když seděl za denního horka ve dveřích stanu. Rozhlédl se a spatřil. Hle, naproti němu stojí tři muži. Jakmile je spatřil, vyběhl jim ze dveří stanu vstříc. Sklonil se k zemi a řekl, panovníku, jestliže jsem u tebe nalezl milost, nepomíjej svého služebníka. Así que nosotros conocemos todos esta historia, ¿verdad? Todos lo conocemos. Všichni znáte tento příběh, jak ti tři mužové ho přišli navštívit, byli to tři anděle, že? Nosotros sabemos lo que sucede allí. Všichni víme, co se tam odehrálo. Es cuando se le da la promesa a Abraham de que va a tener un hijo. A tehdy se le repite la promesa. Tehdy Pán Bůh Abrahamovi zopakoval to zaslíbení, že bude mít syna. Así que vamos a adelantar la historia al versículo 16. A budeme pokračovat. Budeme pokračovat v tom příběhu od verše 16. a 17. Muži se odtud zvedli a zamířili k Sodomě. Abraham šel s nimi, aby je doprovodil. Tu Hospodin řekl: "Mám Abrahamovi zamlčet, co hodlám učinit? Abraham se jistě stane velikým, zdatným národem. A budou v něm požehnány všechny pronárody země." Qué hermoso es el Señor. Jak nádherný je náš Bůh. ¿Acaso voy a ocultarle a Abraham lo que voy a hacer? Měl bych snad před Abrahamem zamlčit to, co budu dělat? Yo cuando leo siempre este versículo. Já když čtu jenom tenhle verš. Yo le digo, Señor, ¿acaso usted me va? A takže řeknu, pane Bože, ty mě určitě taky nechceš nic zamlčet, určitě mi chceš svěřit. Moc. Yo personalizo el estudio de la Biblia siempre. Já si vždycky to studium zosobňuji, jakože Pán Bůh mluví ke mně. Y hay una razón por la cual Jehová no quería ocultarle a Abraham lo que iba a hacer. Určitě Pán Bůh měl dobrý důvod, proč nechtěl před Abrahamem zamlčet to, co bude dělat. Vamos a ir a segunda de crónicas. Půjdeme do druhé paralipomenon. Segunda de crónicas, capítulo 20. A tam kapitola 20. Versículo. Verš. 7. Verš 17. Siete, ok, sedmý, sorry. No, diesi, siete, sedmý. Takže druhá paralipomenon 20 a verš 7. Což jsi to nebyl ty, náš Bože, jen jsi vyhnal obyvatele této země před Izraelem, svým lidem, dal jsi ji navěky potomkům Abrahama, svého přítele. Abraham, tu amigo. Abraham byl božím přítelem. Abraham era el camaradi. Aha, Abraham a Bůh byli kamarádi. De Jehová. Kamarádi Boží. Esa era la razón por la cual Dios no quería ocultarle su plan. A to byl důvod, proč Bůh nechtěl skrýt před Abrahamem jeho plán. A mí me encanta lo que dice Isaías, capítulo 40. Mně se líbí to, co říká Izajáš ve 40. kapitole. 41, perdón. A Izajáš v kapitole 41. Versículo 8.
Izajáš 41 a verš 8. A ty, Izraeli, služebníku můj, Jákobe, tebe jsem si vyvolil, potomku Abrahama, mého přítele. Yo no sé cómo se dice en checa cuando alguien es muy amigo mío, si hay alguna otra palabra para amigo. Máte ještě jiné slovo v češtině, kterým vyjadřujete, že je někdo opravdu váš milovaný přítel? Aha, miláček. Amado. Okay. Miláček, zlatíčko. Eso era Abraham para Jehová. To byl Abraham pro Hospodina. Aquí en Colombia, cuando alguien anda mucho tiempo junto. Tady v Kolumbii, když někdo s někým chodí hodně dlouho. Aquí dicen son como uña y mugre. Uña y mugre. Uña y mugre, lo sucio cuando se le mete el mugre. Okay. Takže říkáme, že jsou jako nehet a ta špína za nechtem, že jsou pořád spolu. Todo el tiempo juntos. Celou dobu jsou spolu, pořád. Y tal vez a algunos no les gusta esta comparación. Možná, že se někomu z vás nelíbí tohle přirovnání. Pero Dios y Abraham eran uña y mugre. Todo el tiempo estaban juntos. Ale Pán Bůh a Abraham, to bylo jako nehet a špína za nechtem celou dobu spolu. Por eso Dios dice, ¿cómo voy a ocultarle lo que voy a hacer a mi amigo Abraham? Proto Pán Bůh říká, jak bych měl před tebou, Abrahame, skrývat to, co budu dělat, vždyť ty jsi můj přítel. Y es que hay un principio muy importante en la Biblia. A to je velice důležitý princip v Bibli. Amos capítulo 3 versículo 7, sé que lo conocen. A já věřím, že znáte ten verš Amose 3:8. Pero es importante leerlo. Ale je velice důležité ho číst. Amos 3:8 nám říká. Aha, 3:7. Tak nám říká, ovšem panovník Hospodin nečiní nic, aniž by zjevil své tajemství prorokům, svým služebníkům. Dios nunca hace nada sin primero revelárselo a sus siervos. Pán Bůh nikdy nedělá nic, aby dříve to oznámil svým služebníkům prorokům. E igual hoy Dios nos revela lo que ha de hacer en la tierra. A úplně stejně tomu je i v dnešním čase. Pán Bůh nám také zjevuje to, co chce dělat tady na zemi. Y nos lo dio en el contexto del mensaje de los tres ángeles. A to nás vede k tomu poselství tří andělů. Nosotros tenemos el privilegio de saber lo que ha de suceder. My máme nesmírné privilegium, že víme to, co se má stát. Así que cuando comprendemos el mensaje del tercer ángel, de los tres ángeles, a tak, když chápeme to poselství těch tří andělů, nosotros empezamos a verlos en todas las historias. Tak najednou ho začínáme vidět úplně ve všech těch příbězích. La mensajera del Señor dice, posel páně Ellen Whiteová říká, que la Biblia tiene muchas verdades preciosas. Že Bible má mnoho vzácných pravd. Por ejemplo, el hijo pródigo. Například marnotratný syn. La mujer samaritana, Jonás. Aha, nebo o Jonášovi, nebo o Samaritánce. Etc. A tak dále. Pero dice ella, es la verdad presente lo que el rebaño necesita. Ale ona říká, že to, co Boží stádečko teď potřebuje, to je pravda přítomná. Entonces lo que nosotros como hijos de Dios tenemos que hacer. A tak to, co my jako synové Boží a dcery Boží bychom měli teď dělat, es estudiar la Biblia. Je studovat Bibli. Y en cada página encontrar primero a Jesús. A na každé straně nejprve nalézt Ježíše. Y segundo poder conectar esa historia con la verdad presente. A na druhém místě propojit si ten příběh s tím, co je současná pravda, přítomná pravda. Así que yo sé que ustedes saben. A já vím, že vy znáte. Que el mensaje de los tres ángeles se encuentra en el libro de Génesis. Aha, že to poselství tří andělů se nachází v knize Zjevení. En Apocalipsis, pero también en Génesis, sí? Aha. Aha,
Takže... To kontinua. Mi memoria. OK, takže máme poselství tří andělů samozřejmě originálně ve zjevení, že? Ale on nám ho dneska chce vyprávět z knihy, z knihy Genesis. Cuando uno comprende este mensaje y es una experiencia en uno. A když člověk pochopí poselství tří andělů a stane se jeho zkušeností, luego vas a encontrar en el libro de Daniel, Job. Tak to poselství najde i v knize Daniel, i v knize Job. Esther. Knize Esther. Exodo. V Exodu. Ok, pero vamos hoy a concentrarnos en Génesis. Ale teď se budeme soustředovat na Genesis. Regresemos a Génesis capítulo 18. Takže vrátíme se do té 18. kapitole z Genesis. Vamos a leer los versículos 20 al 23. A budeme číst verš 20. až 23. Takže Genesis 18, 20 až 23. Hospodin dále pravil, křik ze Sodomy a Gomory je tak silný a jejich hřích je tak těžký, že už musím sestoupit a podívat se, jestliže si počínají tak, jak je patrno z křiku, který ke mně přichází, je po nich veta. Zjistím si, jak tomu je. Zatímco se muži odtud ubírali k Sodomě, Abraham zůstal stát před Hospodinem. I přistoupil Abraham a řekl, vyhladíš snad se svévolníkem i spravedlivého? El versículo 22 dice que Abraham seguía estando en la presencia del Señor. A v tom 22. verši čteme, že Abraham byl v přítomnosti Boží. De esos tres varones, uno era Cristo. Z těch tří mužů, kteří tam přišli jako na návštěvu, jeden z nich byl Kristus. Nosotros sabemos que en el cielo hay rangos de ángeles. My víme, že v nebi jsou houfy andělů. El primero, ¿quién es? A první z těch andělů je kdo? Ángeles, no, Michal, archanděl. Sí, solo Ángeles. Pero él es un ángel. Aha. Él es un ángel. El arcángel Miguel es el primero. Aha, takže ten nejprvnější ze všech andělů, protože je nad všemi anděly, je Michal, což je Kristus. Segundo, ¿quién sigue? Druhý, kdo je po Kristu, je? Kdo následuje? Gabriel. El que es. On je el que es. Sí, el que es un serafín, es un querubín. Aha, kým on je? On je serafín nebo cherubín nebo co on je? Gabriel. Aha. Gabriel není Bůh. Aha. A cherubino. Cherubín. Cherubín. Fue el reemplazo de Lucifer. Aha. Protože Gabriel vlastně zaujmul místo Lucifera na arše Boží. Cherubín. Entonces querubín, es arcángel Miguel, querubín, después que viene. Kdo jde po Gabrieli? No sabemos. Oh, okay, serafines. Pak jsou serafíni. Recuerden que los querubines protegían la ley de Dios. Vzpomínáte si, že cherubíni, to jsou ti, kteří jsou nad tou archou s těmi křídly a chrání Boží zákon, a pak jsou serafíni. Serafines con seis alas. A které mají šest křídel. Y después la Biblia no menciona si los ángeles tienen dos alas. A později už Bible zmiňuje jenom anděly, které mají dvě křídla. No hay ni un versículo ni ninguna cita. Lo no menciona que ellos tienen solo dos alas. Nunca. Aha. Takže my nevíme, jestli ty ostatní anděle mají jenom dvě křídla nebo jich mají více. Není o tom žádná zmínka. Respecto a eso no tengo luz. Takže v této oblasti nemáme o tom světlo. Lo único que sabemos es que los ángeles pueden tomar apariencia humana. To jediné, co víme, je, že andělé mohou mít lidský zjev. Y estos tres ángeles. A tito tři andělé tomar la apariencia de hombres y llegan a la casa de su amigo. Vzali na sebe podobu člověka a vlastně přišli do domu Abrahama. A tady vidíme to poselství tří andělů v knize Genesis.
Vzpomínáte si, co říká ten první anděl? Jenom takhle z paměti, co říká ten první anděl? To je zjevení 14. kapitola. OK, temet a Dios, porque la hora de su juicio han venido. Muy bien. Ahora vamos a leer los versículos 23 y 24. Budeme číst teď verš 23 a 24. I přistoupil Abraham a řekl, vyhladíš snad se svévolníkem i spravedlivého? Možná je v tom městě 50 spravedlivých. Vyhladíš snad je a neprominíš tomuto místu, protože je v něm 50 spravedlivých? El mensaje del primer ángel dice, temed a Dios y dadle gloria. První anděl ve zjevení říká, bojte se Boha a vzdejte mu slávu. También dice que se debe adorar al creador. A také říká, že máme uctívat pouze stvořitele. Y estas tres cosas es por una razón. A tyto tři věci říká z jednoho důvodu. Porque la hora de su juicio ha llegado. Protože hodina jeho soudu přišla. Y lo que yo leo en los versículos 23 y 24 del capítulo 18 de Génesis. A to, co já čtu ve verši 23 a 24 v Genesis. Es una tarea de juicio. 18. kapitole, tak to je vlastně úkol soudu. Porque Abraham le está diciendo, destruirás al justo con el injusto. Protože Abraham se tady ptá, co pak zničíš spravedlivého spolu s tím nespravedlivým? Amados, ¿cuántas fases tiene el juicio? Přátelé, kolik má fází soud? Tres? Tres. Juicio investigador. Nejprve máte vyšetřující fázi. Juicio comprobativo. Pak máte dokazující fázi. Y juicio ejecutivo o final. A pak máte výkonnou fázi, neboli závěrečný soud. Nosotros estamos en la primera etapa. Juicio investigador. My jsme teď v té první části a to je ten vyšetřující soud. Eso es lo que se está llevando a cabo ahora en el cielo. To je to, co momentálně se děje v nebi. ¿Quién sí y quién no? Kdo ano a kdo ne? Igual que en Sodoma y Gomorra, ¿quién sí y quién no? Tak jako v Sodomě a v Gomoře, tam se taky rozhodovalo, kdo bude zachráněn a kdo ne. ¿Quién es justo y quién es impío? Kdo je spravedlivý a kdo je nečistý? Y ahora empieza el conteo. A teď začíná conteo. El conteo o cuenta regresiva? Počítání. Aha, začínáme počítat zpětně. OK, on se stupuje. OK, v tom počítání. Yo no sé ustedes, los checos, pero nosotros los colombianos. Nevím, jak vy Češi, ale my tady v Kolumbii. Cuando vamos al mercado a comprar algo, verdura, fruta, ropa, no sé. Když jdeme do obchodu a chceme si něco koupit, zeleninu nebo oblečení nebo cokoliv. Aquí en Colombia la gente es muy buena para el negocio. Tak ty lidi tady v Kolumbii jsou velice dobrí na smlouvání cen. Y si le ven cara de otro lado, lo roban, le cobran demasiado. A když vidí obličej, který jenom trochu jako dává milost, tak začnou, ale trošku by si mi mohlo slevit. Un colombiano no compra si no pide rebaja de precio. Aha. Kolumbiec si prostě to nekoupí, pokud dnes jedná si nějakou slevu. Y lo que hace a eso aquí en Colombia se le llama regatear. A tady v Kolumbii, tomu říkáme, že snižujeme, že odčítáme. Y Abraham hace eso con Dios. A Abraham tohle to dělá s Pánem Bohem? Abraham parecía colombiano. Vypadá to, že Abraham byl asi Kolumbiec, že? Okay, vamos a leer el versículo 25. Budeme číst verš 25. Přece bys neudělal něco takového a neusmrtil spolu se svévolníkem spravedlivého. Pak by na tom byl spravedlivý stejně jako svévolník. To bys přece neudělal, což soudce vší země nejedná podle práva. Notaron la pregunta final de Abraham? Všimli jste si té poslední otázky Abrahamovi? El juez de toda la tierra. Soudce celé země. No hará lo que es justo. Co pak by nedělal to, co je spravedlivé? No encontramos el mensaje del primer ángel allí, Joseph?
Ježko, není to poselství prvního anděla, který říká, sí. La hora de su juicio ha llegado. Hodina jeho soudu právě přišla. Ahora, así como Abraham es abogado por Sodoma, a tak jako Abraham je přímluvce za Sodomu, Cristo es abogado por nosotros. Tak Kristus se přimlouvá za každého z nás. Y nos da ese ministerio de reconciliación. A také i nám dává tuto službu vlastně smíření a nebo přímluvy. Para que nosotros también aboguemos por el impío. Abychom také i my se přimlouvali za ty, kteří ještě se nechtějí úplně obrátit. Y el mensaje de los tres ángeles tiene esa función. A to poselství těch tří andělů má tuto funkci. Debemos predicar este santo mensaje. My potřebujeme kázat toto svaté poselství. Interceder por la libertad de conciencia. A přimlouvat se za svobodu svědomí. A una infieles en otras iglesias. A i když jsou v jiných církvích lidé, kteří nejsou úplně věrní. Y debemos orar como aquel reformador que decía. A musíme se modlit tak jako ten jeden reformátor, který řekl. Señor, dame almas o perezco. Otče, pane, dej mi ty duše, jinak zahynu. Y aún hay personas viviendo en grandes ciudades. A nyní jsou lidé, kteří žijí ve velkých městech. Que quieren un pedazo de campo. Který by rádi měli aspoň kousíček na vesnici. Señor, sácalo de la ciudad. A prosí, pane, dostaň nás z toho města. Versículo 26. A 26. verš říká, Hospodin odvětil, najdu-li v Sodomě v tomto místě 50 spravedlivých, prominu kvůli nim celému místu. Quiero que noten lo que Jehová le dice a Abraham. Chci, abyste si všimli, co Pán Bůh říká Abrahamovi. Si se encuentran 50 justos. Pokud tam najdu aspoň 50 spravedlivých. Por eso 50 justos voy a perdonar a todos. Kvůli těm 50 spravedlivým já odpustím úplně všem. Yo no sé, pero los impíos nunca se dan cuenta. A víte, ti nespravedliví nikdy si nepřipustí de los privilegios que gozan por amor a los justos. To privilegium, které mají právě díky tomu, že ti spravedliví se za ně přimlouvají. ¿Ustedes han leído esa cita en el conflicto de los siglos? Četli jste tady tento citát ve velkém sporu věku? Proč je Pán Bůh stále milosrdný této zemi? El conflicto dice literalmente. Tam je doslova napsáno, que los impíos no saben de los privilegios que han gozado. Že ti nečistí neznají ty privilegia, z kterých se mohou radovat. Porque los justos viven cerca a ellos. Díky tomu, že vedle nich žijí spravedliví lidé, kteří se za ně modlí. Por ejemplo, Satanás quiere hacer un incendio en esta cuadra. Třeba Satan by chtěl tady povolat potopu tady do toho na tuto oblast. Pero Dios ve que ahí está Camilo. Ale Pán Bůh vidí, že tady bydlí Camilo. Cuida Camilo y las casas que están al lado de Camilo. A chrání Camila i celý domeček kolem něho. Y esas casas de al lado se salvaron por amor a Camilo. A díky tomu ty domy, které jsou v našem okolí, jsou zachráněny, protože Pán Bůh miluje Camila. Eso dice el conflicto de los siglos. Toto říká velký spor věku. Y eso vemos también en Génesis. A to vidíme také v Genesis. Vamos a leer el versículo 27. Budeme číst 26. verš. Najdu-li v Sodomě, Hospodin odvětil, najdu-li v Sodomě aspoň 50 spravedlivých, prominu celému městu. A 27. Abraham pokračoval, dovoluji si k panovníkovi mluvit, ať jsem prach a popel. Nosotros sabemos lo que sigue en esos pasajes bíblicos. My už víme, co tam následuje, jak stále smlouvá o nižší a nižší množství. Abraham empieza a decir 45, 40, 35, 45, 30, 35. Y ahora vamos a encontrar el mensaje del segundo ángel.
A tam už vidíme to poselství druhého anděla. Atentos a Genesis 19. Když se podíváme do Genesis 19. kapitoly. Versículo 12 y 13. A tam 12. a 13. verš. Nosotros sabemos que estos ángeles llegaron a la casa de Lot, el sobrino de Abraham. My víme, že ti andělé vlastně přišli k Lotovi, což byl, že, Abrahamův synovec. Entonces dice el versículo 12 y 13 lo siguiente. A ve 12. verši čteme, tu řekli ti muži Lotovi, máš-li zde ještě někoho, zetě, syny, dcery, všechny, kteří v tomto městě patří k tobě, vyveď je z tohoto místa. My přinášíme tomuto místu zkázu, protože křik z něho je před Hospodinem tak veliký, že nás Hospodin poslal, abychom je zničili. Notaron esos versículos? Všimli jste si, co tady Pán Bůh říká, nebo říkají ti anděle? ¿Cuántas hijas tenía Lot? Kolik dcer měl Lot? Dos? Tres? Ok, vamos a ver, vamos a ver. Vamos a ver, qué dice la Biblia. Uvidíme, co říká Bible. A cuatro. Vamos a leer versículo 14. Vamos a leer versículo budeme číst 14. verš. Lot tedy vyšel a promluvil ke svým zeťům. Promluvil ke svým zeťům, kteří si měli vzít jeho dcery. Řekl jim, vyjděte hned z tohoto místa, poněvadž Hospodin chystá tomuto městu zkázu. Ale zeťům to připadalo, jako by žertoval. Los que tenemos un espíritu de humor, de risa, chistoso. Sí, entiendo. Ajá. Ok, entonces ajá. Los que tenemos un espíritu chistoso, de alegría, de humor. Ti, kteří máme trošku takovou takovou povahu, že žertujeme rádi. Tenemos un problema. Máme trochu problém. Que cuando queremos hablar en serio ya no nos creen. Že když chceme hovořit vážně, tak už nám potom nevěří. Stává se nám to? Yo creo que Lot era así. Já si myslím, že Lot byl asi takový. Porque dice que a los yernos protože je tam, les pareció que él bromeaba. Protože je tam řečeno, že těm zeťům to připadalo, že on žertuje. Y él les dice, salgan de la ciudad y vamos al campo. On jim říká, prosím vás, vyjděte z města a musíme na venkov. Esta ciudad va a ser destruida. Tohle město bude zničeno. Amados, lo que falta por cambiar de carácter. Milovaní, to, co nám chybí pro změnu našeho charakteru. Nunca lo vamos a lograr en la ciudad. Toho nikdy nedocílíme ve městě. Es en el campo donde vamos a lograr desarrollar ese espíritu de Pentecostés. To je pouze na vesnici, kde se může vyvinout ten duch toho těch letnic. Ese espíritu de abnegación, de compartir, de darlo todo por Cristo. A to je duch sebezapíravé lásky, duch totálního odevzdání Kristu. Ahora, ¿cuántas hijas tenía Lot? Takže kolik teda měl ten dcer Lot? Cuatro. La Biblia no dice. A Bible neříká kolik? Pero eran más de dos. Ale museli to být víc než dvě, protože šel k dvěma zeťům a dvě měl doma s těma, utekl. Eran las dos que vivían en casa. Aha. Byly dvě doma, říkám to dobře, Bernadetko. Dvě byly doma, s kterýma uprchl. Aha. Y los yernos que vivían en la ciudad. A pak měl ještě dvě, které další bydleli ve městě s těmi zeti už jeho. Vamos a leer 14. por un verš? Momento. Segunda de Pedro, capítulo 3. Budeme číst druhou Petrovu, třetí kapitolu. Versículo 3 y 4. Takže druhá Petrova, segunda de Petro, capítulo. Capítulo 3, versículo 4. Aha, takže druhá Petrova 3 a 4. Třetí kapitola. Segunda de Pedro 3, 3 y 4. Aha. Třetí a čtvrtý verš. A především vám chci říci, že ke konci dnu přijdou posměvači, kteří žijí, jak se jim zachce.
a budou se posmívat, kde je ten jeho zaslíbený příchod? Od té doby, co zesnuli otcové, všechno zůstává tak, jak to bylo od počátku stvoření. Esto sucede cuando nosotros predicamos el mensaje. To se děje, když kážeme to poselství. Y los yernos de Lot tenían esa actitud. A ti zeťové Lota měli tento postoj. Sabe, yo he vivido esa experiencia de cerca. Víte, já jsem také prožíval podobnou zkušenost. Querer construir todo para vivir en el campo. Chtěl jsem postavit všechno pro venkovský život. Y que los que están cerca a mí no quieran salir al campo. Ale ti, kteří byli blízko mě, nechtěli vyjít na venkov. ¿Cómo se sentiría Lot? Jak se asi musel cítit Lot? Dice la Biblia que son burladores. Bible říká, že se vysmívali jemu. Es más, aquí donde estoy. A dokonce i, že se budou vysmívat té zvěsti o druhém příchodu. Takže teď už jsem tady na venkově. Estoy a 30 minutos de mi puesto de avanzada, mi finca, mi campo. Aha. A jsem asi 30 minut od mojí farmy, od mého venkovského centra. Estoy aquí porque tengo el internet. A musím být tady, protože tady mám internet. Pero todo el tiempo mi familia me llama. Ale celou dobu mi volá moje rodina. Mis hermanos, mis papás. Moji bratři, moji rodiče. Y me dicen, ¿qué hace allá pasando necesidad? A říkají mi, prosím tě, co tam děláš? Proč nejseš s náma ve městě? Venga aquí a la casa. Acá lo tiene todo. Vrať se zpátky domů, tady máš všechno. El problema es que ellos son burladores. Problém je, že oni patří k těm vysměvačům, kteří říkají, jo, to ještě dlouho nepřijde, konec nejde. Así que Satanás va a usar los que estén más cerca. A tak Satan bude používat ty, kteří jsou vám nejblíže. Vamos a leer Génesis capítulo 19, versículo 5. Budeme číst Genesis 19 a tam verš 5. Lot tenía un defecto. A Lot měl určitou chybu. Versículo 15. A budeme číst od verše 15. Když vzešla jitřenka, nutili poslové Lota. Ihned vezmi svou ženu a obě dcery, které tu máš, abys pro nepravost toho města nezahynul. Quiero que noten la orden de los ángeles. Ty měl doma a pak měl ještě ty, který varoval. Ne? Él dice que los otros dos que él viene a los esposas esposos ellos lo puede ser él tiene como cuatro hijas ellos dicen que él tenía solo dos hijas. Ok, ¿por qué? Proč si myslíte, že měli jenom dvě ty dcery? To jo, ale to jsou ty, kteří s ním vyšli. A pak ty dvě, ty zeťové, ty jejich mužové, se mu vysmáli. A ellos no eran casado, los otros dos. Ok, entonces dice que los yernos eran los que se iban a casar con las que tenían casa. Sí, es. Ok. Ajá. Aha, můžeme si přečíst ohledně toho, co říká k tomu duch proroctví. Aha. Quiero que noten. Aha, co říkáš? No, že tak jsem chápal, že měl ty 40. Já taky jsem pochopila. Tady, že aha. Protože jsem měl doma, nebo no, ale jak by to mohli být jeho zeti, když by si ještě nevzali? To je jasně písané. Vtedy přišel Lot a hovoril svým zaťom, kteří si mali vzít jeho dcery. Aha. Que ellos no eran casado ya, que ellos eran solo como novios, pero no eran casado. Bien, solamente les voy a decir que la mensajera del Señor dice. Aha, jenom vám chci říct, že Ellen Whiteová říká, que cuando él fue a sus yernos, že když on šel ke svým zeťům, dice que sus hijas se dejaron convencer por ellos. Tak tam je napsané, že jeho dcery
se nechali těmi zeti ovlivnit. Pregunto, las que vivían con Lot, salieron con él o se quedaron con sus maridos? Chci se vás zeptat, ty, které žili s Lotem, ty se nechali přesvědčit těmi svými zeti, anebo odešli s Lotem ven? Ty, co žili s Lotem, šli s Lotem ven. To znamená, že ty, které se nechali přesvědčit těmi svými zeti, tak ti zůstali ve městě, ty tam zahynuli, ty dvě další přece. Jo? To je o příkladu. Já si myslím, že tam je špatnější příklad. A ještě písané svojím zaťom a nie písané kolkým zaťom. Přece kdyby byli zaťové, tak už by byli ženatí. A neměl by je Lot doma. Ale písané, ktorí si mali vziať jeho, čiže ešte si ich nezobrali. Aha. Já si myslím, že to je otázka ale vašeho překladu. Že bychom se museli podívat do hebrejštiny. Víš, že jestli to tam není nějak dodané. Pienso es la cuestión de lo traducción de Eslovaquia. Porque es escrito que ellos deben que casarse, no eran casando los dos. Pero pienso es el error de la traducción. Seguramente, seguramente. Určitě máte špatný překlad v tomto. Vamos a seguir avanzando. Takže budeme pokračovat, protože důležitější věci nám chce říct. Nebudeme se zabývat detailem, který není tak důležitý. Mhm. El versículo 15, acabamos de leer. V 15. verši začínáme číst. Los ángeles le dicen algo a Lot. Že ti andělé říkají něco Lotovi. De hecho le aclara, lleva tu mujer y tus dos hijas que tienes aquí. A Bernadetko, mě to strašně ruší, já vůbec neslyším, co on říká. Repetirlo a ahora. Bien, los ángeles le dicen a Lot. A ti andělé říkají Lotovi. Llévate a tu mujer y tus dos hijas que tienes aquí. A jdi k své ženě a k těm dvěma dcerám, které tam máš. Para que no mueran en la ciudad. Vezmi je, aby nezahynuli v tom městě. ¿Cuál era el problema de Lot? Ale jaký byl problém Lota? Lento para tomar decisiones. A on stále zdržoval, odkládal svá rozhodnutí. Lo tuvieron que agarrar. Oni ho museli vzít za ruku. Y el versículo 16 nos dice. A ve verši 16. tam čteme. A on váhal. Ti muži ho tedy uchopili za ruku a i jeho ženu a obě dcery. To schovývavost hospodina byla s ním. Vyvedli ho a dovolili mu odpočinout až za městem. Se dan cuenta que él se tardaba, se demoraba, se detenía? A všimli jste si, že on odkládal, že on stále jakoby ještě tam chtěl zůstat? Y muchas veces nosotros sabemos lo que tenemos que hacer. A velice často my víme, co máme dělat. Pero dilatamos, no demoramos. Ale máme stále ty nějaké zpoždění, odkládáme to. Hacemos como que no es conmigo. A děláme, jako by se to netýkalo nás. Vamos a leer versículo 17 al 20. Budeme číst verš 16. až 20. Lean sus Biblias. A čtěte si to ve svých Biblích. A promiňte, 17. až 20. Když je hospodin vyváděl ven, řekl, uteč, jde ti o život, neohlížej se zpět a v celém tomto okrsku se nezastavuj, uteč nahoru, abys nezahynul. Lot jim však odvětil, ne tak prosím, panovníku, hle, tvůj služebník našel u tebe milost, prokážeš mi velké milosrdenství, že mě chceš zachovat při životě. Já však nemohu na tuto horu utéci, aby mě nepostihlo něco zlého a abych nezemřel. Ale tamto město je blízko, tam bych se mohl utéci, je tak maličké, smím tam utéci, což není opravdu maličké, tak zůstanu naživu. Es el problema de acostumbrarnos a ser pueblerinos. A to je ten problém, že my se zvykneme na to být obyvatelem města. Decimos, bueno, yo no vivo en una ciudad tan grande. Vždyť si řekneme, ale vždyť já jsem v pohodě, já nežiju zas tak ve velkém městě. Yo vivo en un pueblo pequeño. Já žiju jenom v takové menší vesnici. Y él dice, yo no sé vivir en el campo, yo no sé nada del monte. A ona říká, no já neumím žít na vesnici, já neumím žít nahoře, tam by se mně určitě něco stalo na té hoře.
Eso de sembrar, cosechar, lastimarme las manos. Oh, představte si, že bych tam musel prostě zasévat, musel bych tam sklízet, musel bych dělat něco s rukama. Eso no es para mí. To není pro mě. Ven esa ciudad que está allá, es pequeñita, Soar, pequeñita. Nevidíš tady tohle městečko, tady blízko, teď je malinký. Versículo 21 y 22. Verš 21. a 22. Říká, i řekl mu, vyhovím ti i v této věci. Město, o kterém mluvíš, neodvrátí. Město, o kterém mluvíš, nepodvrátím. Uh-huh. Atención, porque ellos lo dejan vivir allá. A proč si myslíte, že říkají tomu andělovi, že chtějí žít v tom městečku? Y esa es la misericordia de Dios. A tam je řečeno, že z božího slitování, z jeho milosrdenství, Pán Bůh jim to dovolil. Primero Dios acepta que un hombre mentiroso como lo es Abraham. Nejprve Pán Bůh přijímá Abrahama, který taky někdy i lhal. Se rebaja al nivel de Abraham para conversar. Snižuje se k němu, aby s ním hovořil. Y le dice Abraham, Señor, si hay 50, si hay 40, si hay 30. A on potom říká, no víš pane, kdyby bylo tam aspoň 50, nebo 40, nebo 30, slituješ se? Yo le pregunto, ¿Dios sabía que no habían justos en esa ciudad? Chci se vás zeptat, věděl to Pán Bůh, že tam není nikdo spravedlivý snad, kromě toho Lota? Dios podría haberle dicho, Dios podría haberle dicho a Abraham, Abraham, yo soy Dios, yo lo sé todo, no vaya. Teď mu to mohl Pán Bůh říct, podívej se Abrahame, já jsem Bůh, já vím, jak to tam je, jak to tam vypadá, že? Podría o no podría, claro que podría. To nepůjde prostě, abych to zachránil. Mohl to říct. Pero quiere quitar las dudas de la mente de Abraham. Ale on chce z té mysli Abrahamovi odstranit jeho pochybnosti. Abraham después podría haber dicho, si yo hubiera ido, hubiera encontrado al menos uno. A mohl si říct, Abraham, no tak kdybych mu to neřekl, tak on by nezachránil takové množství. Entonces Dios para quitar toda duda de la mente de Abraham. A tak Pán Bůh, aby odstranil všechny pochybnosti z Abrahamovy mysli. Permite que vaya. Dovolí, aby tam šel. Lo mismo sucede con Lot. A nebo to dovolí mu odčítat, že snižovat to, a to stejné se děje i s Lotem. Lot no quiere el instituto del arca. A Lot ten nechce jít na institut do archy, na venkov. Lot quiere el pueblo ser. Lot ten chce mít malinkou vesnici nebo městečko, ve kterém on bude bydlet. Lot dice en el arca hay que madrugar, hay que cosechar, hay que hacer ejercicio. No. A v arše, tam na venkově, tam by se muselo orat a zasázet a sklízet a to by bylo moc práce, to ne. Eso no es para mí. To není pro mě. Así que los ángeles se dieron. A tak andělé říkají. Pero ahora viene el mensaje, yo no sé si ustedes se dieron cuenta, pero ahí está el mensaje del segundo ángel. Já nevím, jestli jste si všimli, ale v tomto už je poselství druhého anděla. El mensaje del segundo ángel dice, salid de ella. Poselství druhého anděla říká co? A vidíte z něho, protože ten Babylon padl. A porque caiga la... Ha caído Babilonia, por eso hay que salir de Babilonia. Aha, proto musíme z něho vyjít, protože ten Babylon už padl. Aha. Y lo mismo estaba sucediendo con Sodoma. A to stejné se děje i se Sodomou. Así que tenemos el mensaje del primer ángel, segundo ángel, y ahora vamos a ver el tercero. Takže vidíme, že tam je už poselství prvního i druhého anděla, a teď uvidíme toho třetího. Versículo 23 y 24. Verš 23 a 24. Slunce vycházelo nad zemí, když Lot vešel do Soáru. Hospodin začal chrlit na Sodomu a Gomoru síru a oheň. Od Hospodina z nebe to bylo. 24, je? Sí? Sí. Encontramos primero el juicio. Tady encontramos salir de ella, pueblo mío. V tom prvním vidíme ten ohlášení soudu, v tom druhém vidíme, že měli vyjít z toho Babylona, boží lid tam měl vyjít. Y ahora encontramos una destrucción con fuego y azufre.
A tady vidíme, že dochází k tomu zničení toho města ohněm a sírou. ¿Qué les viene a la mente? Co vám přichází na mysl? El juicio executivo. El mensaje del tercer ángel, ¿cómo termina? Jak končí poselství třetího anděla? Con la destrucción y la muerte final. Con fuego. Aha, s ohněm. Y azufre. Že ten třetí anděl přece tam taky zmiňuje, že tam bude oheň a síra, že? Ustedes saben el mensaje del tercer ángel. Si alguno adora la bestia o a su imagen. Vy znáte přesně to poselství třetího anděla. Pokud někdo uctívá šelmu a její obraz. Y recibe la marca en su frente o en su mano. A přijme na čelo nebo na svou ruku to znamení. Él también beberá del vino de la copa de su ira. On také bude pít víno z poháru jeho hněvu. Y será atormentado con fuego y azufre delante de los santos ángeles y del cordero. A bude trýzněn ohněm a sírou před obličejem Božím i svatých andělů. Así que encontramos el mensaje de los tres ángeles allí en ese libro. A tak tady v této knize Genesis v 18. kapitole tam čteme vlastně to poselství těch tří andělů. Yo quiero terminar esta parte con unas citas de la mensajera del Señor. A já bych chtěl tuto část zakončit citátem Ellen Whiteové. Que está en el mensaje selectos tomo 2. Který je v druhém svazku vybraných poselství. Es el capítulo 45, una invitación a vivir. To je v 45. kapitole, kde máme pozvání žít na venkově. ¿Tú tienes las citas allí traducidas, Jana? Selected messages 2. No sé. Es mejor cuando tú dices y yo voy a traducir. ¿Sí? Uh-huh. Ok. Bien, entonces voy a leer las citas. Uh-huh. Tak já vám to přečtu. Los ángeles manifestaron a Lot el objeto de su misión. Anděle představili Lotovi záměr své mise. Vamos a destruir este lugar por cuanto el clamor de ellos ha subido delante de Jehová. Zničíme toto město, protože nářek z něho se, nebo křík z něho se dosáhl až k nebi, až k Bohu. Por eso Jehová nos ha enviado para destruirlo. Proto nás Bůh poslal, abychom ho zničili. Los forasteros a quienes Lot había tratado de proteger. Anděle se snažili zachránit Lota. Le prometieron a su vez protegerlo a él y salvar a todos los miembros de su familia. A slíbili mu, že ho zachrání a také i ty ostatní členy jeho rodiny. Cuando huyeran con él de la ciudad impía. Když spolu s ním všichni utečou do čistějšího místa. Todo el pueblo, ya cansado, se había marchado. A všichni ti lidé v tom městě už odpočívali a Lot odešel. Y Lot salió para avisar a sus yernos. A Lot vyšel, aby varoval své zetě. Y repitió las palabras de los ángeles. A opakoval jim slova těch andělů. Pero a ellos les pareció que Lot bromeaba. Ale jim se zdálo, že Lot žertuje. Se rieron de lo que llamaron sus temores supersticioso. Smáli se mu, proč se tak bojí, že to má jenom nějaké ty předsudky a je pověrčivý. Atención con lo que dice la mensajera aquí. A teď si dávajte pozor, co říká Boží posel tady. Sus hijas se dejaron convencer por la influencia de sus maridos. Jeho dcery se nechali přesvědčit vlivem svých zeťů. Ty, který šel se encontraban perfectamente bien donde estaban. Oni byli naprosto spokojení v tom zůstat tam, kde byli. Ellas no podían ver señal alguna de peligro. Oni nemohli uvidět, nebyli schopné vidět ani to nejmenší nebezpečí. Todo estaba exactamente como antes.
Všechno zostalo úplně stejně jako předtím. Tenían grandes haciendas. Měli velké domy. Y no les parecía posible que la hermosa Sodoma iba a ser destruida. Nezdálo se jim možné, že tahle krásná Sodoma by měla být zničena. Ahora escuchen esto. A teď poslouchejte toto. Lleno de dolor regresó Lot a su casa. Naplněn bolestí se vrátil Lot zpátky domů. Y contó su fracaso. A řekl jim všem to své zklamání. Entonces los ángeles lo mandaron a levantarse. A tehdy ho andělé povolali, aby se zvedl. Y atención con esto. A dávejte pozor na toto. Lleve a su esposa y sus dos hijas que estaban aún en la casa. Vzal svoji manželku a ty dvě další dcery, které byly s ním doma. Importante eso. To je pro nás teď zrovna důležitý, kvůli tomu špatnému překladu. Y abandonen la ciudad. A opustili to město. Pero Lot se demoraba. Ale Lot stále zdržoval. Si tú tienes hijos que no están viviendo contigo. Pokud máte děti, které s vámi nežijí. Y no quieren salir de la ciudad. A nechtějí vyjít z města. ¿Cómo se siente usted? Jak se cítíte? ¿Querría salir rápido o querría esperar para ver si ellas se arrepienten y vuelven? Chcete jít z toho města rychle, a nebo chcete tam ještě zůstat a nějak je přesvědčovat? Otro. Otro, esperan los hijos que ellos cambian, pero no quieren. Eso se llaman lazos de seda. Tomu se říká ta pupeční šňůra, že jsme stále jakoby s nimi propojení. Son cosas que amarran. Jsou určité věci, které nás bolí. Pero de seda, no duele tanto. Ale je tak jak tak, je třeba je utnout. Y aunque diariamente Lot se afligía al presenciar actos de violencia. A když Lot byl zvyklý každý den se dívat na činy násilí a zloby. Él no tenía un concepto claro del pecado que se practicaba en dicha ciudad. On neměl jasnou představu o hrůznosti toho hříchu, který se vlastně v tom městě praktikoval. No comprendía la terrible necesidad. Neuvědomil si, jak opravdu velkou potřebu má. De que los juicios de Dios castigaran el pecado. A jak Pán Bůh musí odsoudit ten hřích toho města. Y la sierva dice aquí. A služebnice Boží říká. Que algunos de sus cercanos familiares se aferraban a Sodoma. Že jeden z jeho blízkých příbuzných, nebo někteří z jeho blízkých příbuzných chtěli zůstat v Sodomě. Y su esposa se negaba a marcharse sin ellos. A že jeho žena dokonce ani s nimi nechtěla jít. ¿Ustedes se acuerdan por qué Abraham no le contó a Sara que iba a sacrificar a Isaac? Už chápete, proč Abraham ani neřekl Sáře, že jde obětovat Izáka? Es que las mamás son más emocionales. To je proto, že maminky ty prostě rozmazlují ty svoje děti a ani by to nedovolili. Sara se le hubiera colgado en los pies a Isaac para que no se fuera. Aha. Sara by prostě to své dítě objala a řekla by ne, nedám svého syna. Por eso la mujer de Lot. Proto také žena Lota. No quería irse de Sodoma. Ani nechtěla odejít ze Sodomy. A Lot le parecía insoportable. A Lotovi se to zdálo, že ona ho nepodporuje. La idea de dejar a los que más quería en la tierra. A říkal si, přece nemůžu tam nechat ty, které nejvíce miluji na zemi. ¿Y qué es lo que más quería Lot en la tierra? A co chtěl Lot nejvíce na zemi? ¿Qué es lo que más quiere un padre? To, co je to, co nejvíc si přeje otec? Que su hijos serán salvados. Además,
Nejenom, aby byla jeho rodina zachráněna, ještě říká Ellen Whiteová. Le apenaba su morada y la riqueza adquirida con el trabajo de toda su vida. Že pro něho bylo velice bolestivé ztratit celý ten domov, všechno to, pro co pracoval celý svůj život. Para ahora salir como un pobre peregrino. Aby teď najednou vyšel z toho města jako chudý poutník. Aturdido por el dolor se demoraba. A protože tohle toho tak trápilo, tak kvůli tomu měl no stále odkládal. No podía marcharse. A nechtěl odejít. Si no hubiese sido por los ángeles de Dios. Kdyby to nebylo, že by ho anděle chytili a vytáhli ho z toho města. Todos habrían perecido en la ruina de Sodoma. Všichni by zahynuli v ruinách Sodomy. Muchos continúan cometiendo un error semejante. Mnozí pokračují a dělají stejnou chybu. Cuando buscan dónde establecerse, když hledají to, kde teda by měli bydlet, miran las ventajas temporales que pueden obtener, vidí jenom ty dočasné výhody, které mohou získat, antes que las influencias morales y sociales que los rodearán a ellos y a sus familias. Spíše než ty morální a duchovní výhody, kterými by vybudovali charakter svých dětí. ¿Cuántos realmente se salvaron de Sodoma? Víte, kolik se jich ve skutečnosti opravdu z té Sodomy zachránilo? Tres. Realmente solo Lot, si se ponen a pensar. Když ve skutečnosti se podíváte na charakter ten jeho, jejich dcer, tak v podstatě jenom jeden, jenom Lot. Solo. Lot tuvo la culpa. Lot udělal tu chybu. De demorarse tanto viviendo en una ciudad tan impía. Že si zvolil, že bude bydlet na počátku v tak nečistém městě. Al grado que afectó el carácter de sus hijas. A tím do velkého stupně ovlivnil charakter svých dětí. No quiere decir que el campo es mágico. Já tím nechci říct, že život na venkově to je nějaký magický, kouzelný proutek, který z vás udělá křesťany. Pero hay menos tentaciones que en las ciudades. Ale je tam méně pokušení, než je ve městě. Y estas niñas vieron tanta maldad. A ty děti, když vidí tolik zla, que cometieron incesto sexual. Tak je to pro ně úplně normální žít promiskuitně. Y a partir de ahí nace los peores enemigos del pueblo de Dios. A od tohoto, na co se oni dívají, v nich vzniká rebelie a vlastně takhle vznikají ti největší nepřátelé Boží. Los amonitas y los moabitas. A vlastně z této jejich nevěry, kterou vlastně oni opili toho otce a vlastně měli s ním děti, že? Tak vlastně z toho vznikají dva národy, amonité a ti druzí, nevím. Moabité. Yo les recomiendo que se lean todo este capítulo. A můžete si přečíst celou tu kapitolu. 45 de Mensajes Selectos, tomo 2. A 45. kapitolu z druhého svazku vybraných poselství. Yo quiero terminar con una comparación del arca, ya que su instituto se llama así. Aha. A já bych chtěl pokračovat s porovnáním s archy, protože vaše instituce se jmenuje také archa. A vlastně ono poquito tiempo yo lo bajo de mi correo, Zuzka quizás logro traducir la otra parte, pero no. Igual no vamos a estudiar la diapositiva, solamente voy a hacer algunas apuntes. Ok, takže nebudeme k tomu potřebovat tu druhou prezentaci, tak je to dobrý. La razón por la cual Dios mandó a construir el arca. Důvod, proč povolal Pán Bůh Noého, aby postavil archu, es porque iba a destruir la tierra. Bylo proto, že on vlastně plánoval zničit celou zemi. Y a su vez porque era el medio de salvación. A vlastně on našel prostředek, způsob ve záchrany. Genesis 6:21. V Genesis 6. kapitole a 21. verši.
Dios le da una orden a Noé. Dává pán Bůh Noémovi určitý úkol. Dice Génesis capítulo 6 verso 21 lo siguiente. V 6. kapitole a 21. verši tam říká: Tomas contigo todo alimento. Aha, ty pak naber k obživě různou potravu, nashromáždí ji a bude tobě jim za pokrm. Esa misma orden se nos da a nosotros. Ale tento stejný příkaz je dán i nám. Nosotros sabemos que cada día que pase. My víme, že každý den, který probíhá, será más difícil guardar el sábado. Je to stále složitější světit sobotu. Y la Biblia nos enseña que antes de que llegue la crisis. A Bible nás učí, že dříve než přijde krize, debemos almacenar alimento para nosotros. A musíme se naučit si připravit jídlo, vypěstovat si jídlo pro nás, protože ho nekoupíme a neprodáme. Así que el arca. A proto archa servía para almacenar alimento. Sloužila proto, aby vlastně připravila pokrm a zásoby. Y además servía para pasar la crisis. Aby lidé byli připraveni projít tou krizí. ¿Dónde se sienten más los terremotos, las inundaciones? Obvio en las ciudades. Víte, kam padnou všechny ty povodně a ty katastrofy, to půjde všechno na města. Hay un otro propósito por el cual fue dado el arca. Ještě je tady další důvod, proč Pán Bůh přikázal, aby sestavil archu. Hebreos capítulo 11 versículo 7 nos dice algo importante. Židům kapitola 8 nám říká něco důležitého. Dice que por la fe Noé. Tam je řečeno, že skrze víru Noé. Cuando fue advertido por Dios acerca de cosas que aún no se veían. Když Bůh ho varoval ohledně věcí, které ještě nebylo vidět. Dice que con temor preparó el arca en que su casa se salvase. Tak z bázní a poslušností Boha postavil archu, aby, por esa fe condenó al mundo. Aby se v ní zachránili i ostatní, a touto vírou on vlastně odsoudil svět. Y fue hecho heredero de la justicia que viene por la fe. A tím byl vlastně ospravedlněn, protože jednal podle víry. Así que la Biblia dice, a tedy Bible říká, que por la fe condenó al mundo. Že svou vírou Noé odsoudil svět. ¿Cómo lo condenó? Jak ho ale odsoudil? Al construir el arca. Tím, že začal prakticky něco budovat. Budoval archu. Le estaba dando un mensaje de juicio. A bylo mu dáno poselství soudu. Y esa misma arca fue la que separó el trigo y la cizaña. A ta stejná archa byla nástrojem právě toho tříbení, toho, co rozdělilo to zrno od toho plevele. ¿Será que el arca moderna tiene ese mismo propósito? Myslíte si, že ten moderní koncept archy, těch venkovských center záchrany, má stejný záměr, stejný cíl? Será? Cuando Jesús habló de su segunda venida, když Ježíš hovoří o svém druhém návratu, como en los días de Noé, así también será la venida del Hijo del Hombre. Tak říká, že jako bylo za dnu Noé, tak tomu bude při příchodu Syna člověka. Y cuando se predica el mensaje de salir de las ciudades. A když se káže poselství o tom, že máme vyjít z měst. Normalmente se piensa en fanatismo. Tak to normálně prostě adventisté o tom hovoří, no to je nějaký fanatismus. Pero nosotros no podemos desconectarlo del mensaje del tercer ángel. Ale my nemůžeme toto poselství o venkovském životě oddělit od poselství třetího anděla. Y también es cierto que algunos se fanatizan con esto. Samozřejmě je jasné, že někteří lidé jsou tím sfanatizovaní. Y solo predican salir de las ciudades. A kážou jenom, je třeba se osamostatnit, být solári a být prostě mimo město. Porque tenemos la tendencia de separar el evangelio eterno siempre. Protože máme tu tendenci oddělovat vždycky to věčné evangelium. La obra médica misionera y la vida en el campo.
Ale práce zdravotních misionářů a práce na venkově? Es el brazo derecho. To je jenom pravá ruka. No es el cuerpo. To není celé to tělo. Hay que predicar el cuerpo conectado con el brazo. My musíme kázat celé to tělo spojené i s tou rukou pravou. Pero andan predicadores solamente predicando mocho, sin brazo. Aha. Ale jsou kazatelé, kteří jenom zdůrazňují zdraví, jenom tu pravou ruku. Y hay otros que andan predicando solo brazos. A někteří jenom třeba prsty, jo? Prostě někdo se jenom soustředí na určité detaily. Nosotros tenemos que predicar cabeza, cuerpo, brazo y corazón. My musíme přednášet hlavně o Kristu, který je tou hlavou, musíme přednášet o celém tom těle, ale také o tom srdci, že? O spravedlnění z víry. Quiero que noten que así como el arca hizo separación entre los salvos y los perdidos. Chci, abyste si všimli, že právě tím budováním té archy došlo k protříbení toho, kdo je ten spravedlivý a kdo je nečistý. El mensaje del tercer ángel también. A poselství třetího anděla tak stejně vlastně způsobí to tříbení. Primeros escritos, página 118. Rané spisy na straně 198. La sierva del Señor dice que el ángel le dijo sobre el tercer ángel. Je řečeno, že Ellen Whiteové anděl řekl o poselství třetího anděla. Su obra es terrible. Jeho dílo je strašné. Strašné, terrible. Strašné. Su misión es tremenda. Jeho poslání je doslova strašidelný, je velký. Es el ángel que ha de ser. To je anděl, který musí oddělit zrno od plev. Y sellar o atar el trigo para el granero celestial. A musí zapečetit a uschovat tu pšenici pro tu nebeskou žeň. Y cuando tú predicas el mensaje del tercer ángel. A když vy kážete to poselství třetího anděla. Como lo es en Cristo Jesús. Tak jako má správně být, že to ospravedlnění z víry, to je Ježíš Kristus, ne žádný lidský systém, ani šelma, ani obraz. Automaticamente la cizaña se hace notar. Tak okamžitě ten plevel si toho začne všímat. Se molesta, se incomoda, dice, ah, siempre predica lo mismo. Začnou být naštvaný a začnou říkat, ah, pořád káže to stejný. Pero este es el mensaje que el Señor nos dio. Ale toto je poselství, které nám Pán Bůh dal a zdůrazňuje ho v této době. Apreciados amigos y hermanos. Drazí přátelé. Bratři, nosotros no vamos al campo por una ley dominical. My bychom neměli jít na venkov kvůli tomu, že má přijít nedělní zákon. Es una razón, sí. Je to nějaký důvod? No tak samozřejmě, že je. Pero ese no es el motivo verdadero. Ale to není ten skutečný motiv, proč odejít na venkov. La orden es salir de la ciudad al campo. Tím Božím přikázáním je, vyjděte z měst na venkov. Hace mucho tiempo hice un estudio. Když jsem přednedávnem dělal, nebo hodně dávno, jsem dělal jedno studium. Sobre salir de la ciudad al campo y huir de la ciudad al campo. O tom, že máme utéct z měst na venkov. Cuando la sierva dice salir de las ciudades. Když říká Boží služebnice, vyjděte z měst. Ella lo conecta con dos cosas. Ona to spojuje s dvěma věcmi. Primero, el carácter. Na prvním místě je to charakter. Y segundo, la educación de los hijos. A tím druhým je vzdělávání dětí. Cuando dice huir de la ciudad al campo, a los montes. Když doslova říká utečte z toho města do, na kopce, do hor. Habla de juicio sobre las ciudades. Tak hovoří o soudech, které budou padat na města. Específicamente ley dominical. Speciálně hovoří o nedělním zákonu. Es cierto que estamos demorados y que el pueblo se ha tardado en salir. Samozřejmě, že nás, že vidíme to, že lidé o to odkládají ten odchod. Pero debemos enseñar esto con prudencia. Ale my potřebujeme tuto pravdu vyučovat moudře. La razón por la cual Dios quería construir un arca tan grande. Důvod, proč Pán Bůh si přál postavit tak velkou archu. No solo era para los animales, para Noé y su familia.
To nebylo jenom kvůli těm zvířátkům a kvůli Noemovi a jenom jeho rodině. Era para salvar a otros. To bylo proto, že on chtěl zachránit ostatní. Visitaban la ciudad y lo llevaban al campo. On navštěvoval to město a přiváděl ty lidi na venkov. Hago énfasis en esto. A to vám chci zdůraznit. Porque la gran mayoría somos egoístas. Protože z velké části mnozí z nás jsme sobci. No pensamos en los demás. My neuvažujeme o těch ostatních. Y algunos salen sin un propósito evangelístico. A někteří vyjdeme na venkov, ale bez toho záměru misijně působit. Necesitamos puestos de avanzada. My potřebujeme venkovské základny. Sanatorios, restaurantes, jugos. Sanatorium, restaurace, centra záchrany. Lugares donde se venden jugos. Yo tengo una hermana aquí en la iglesia. Já mám jednu sestru tady ve sboru. Y ella hace jugoterapia. A ona dělá terapie. ¿Qué es jugo? Jugo a zumo de la fruta. Aha, že ona vlastně připravuje, zpracovává ovoce. Mhm. Y atrae a la gente a través de esos jugos. Aha. A oh, okay, es a beber, lo. Okay, ona dělá juice. Aha. Ona... Para hipertensión, obesidad, gastritis. Aha, ona dělá speciální šťávy, kterými vlastně léčí ty nemocné lidi s vysokým tlakem anebo s gastritidami, s cukrovkou. Y tiene pantallas. A má takové velké panely. Y tiene cita de Helen White. A na nich má v té své moštárně asi nebo tam, kde dělá ty šťávy léčivé, citáty Ellen White. Y música de Freiman Camilo. A má tam hudbu a Camila Freimana. Sí. Y esto sirve para hacer obra misionera. A to slouží proto, aby mohla ty lidi oslovit o božím poselství. Y tiene ese negocio con otra hermana. A má ještě vlastně takovýto obchůdek s jinou sestrou. Una semana atiende una y la otra semana la otra. A každý týden tam pracuje jedna z nich. Y cuando la otra está atendiendo el negocio, la otra vive en el campo. A když ta jedna pracuje v tom obchůdku, tak ta druhá pracuje na venkově, připravuje půdu. Recarga sus baterías espirituales. A tam duchovně nabije ty svoje baterie. Y viene con toda. A vyjde s plnou tou touhou sloužit lidem. Yo en México. Když jsem já v Mexiku. También tenía un negocio de carnes vegetales. Wow. A tak tam prodávám takové rostlinné maso. Y cada vez que predicaba en las campañas. A pokaždé, když kážu na evangelizačních kampaních. Y también a pedido domicilio vendía las carnes. Tak vždycky tam máme nějaké ochutnávky těch různých náhrad za maso. Y vivíamos fuera de la ciudad. A my tam bydlíme mimo město. Hay muchas maneras de poder hacer puestos de avanzada. Je různé jsou způsoby, jak dělat ty venkovská centra. Si usted sale al campo sin un plan evangelístico. Pokud vyjdete na venkov a nemáte misijní plán. El diablo lo va a encontrar aún en el campo. Tak ďábel to okamžitě zneužije a budete tam mít různé žabomyší války a nebudete se soustředit na záchranu lidí. Eso quería estudiar con ustedes hoy, nada nuevo. Aha. A to jsem chtěl s vámi dnes studovat, nic nového. Pero espero que se afiancen más en esta verdad. Ale věřím, že se zamilujete daleko více do této pravdy. Y podamos compartirla a otros en el amor de Jesús. A že Pán Bůh nám dá tolik lásky, abychom se o toto jeho záchranné poselství podělili s ostatními. No sé si tienen alguna pregunta. Máte nějaké otázky? Aha. Já jsem se chcela opýtat, že na té arche, že keď jsou dvaja cheruby, aha, že keď město Lucifera je tam teraz Gabriel. Gabriel, kto je ten druhý? Ježíš. Je to Ježíš? On má vlastnej... Aha. On je, no, on chrání vlastně ten zákon. Jak quería preguntar sobre el otro cherubino que es en la arca. ¿Quién es? El primer es Gabriel y el segundo. No hay luz. Yo no he estudiado sobre eso. No he encontrado información sobre el otro querubín. Sí, yo pensaba,
es Cristo. Porque el que protege la ley. Sí, porque siempre Dios y los seres creados que hay protegidos. Lo que pasa es que la Biblia nunca ha presentado a Jesús como un querubín. Nunca, ajá. Takže prej nemá... Como arcángel sí. Ajá. Y por ejemplo, no hay solo un arcángel, hay muchos arcángeles. Ajá, že je mnoho archandělů. Aha. Že je mnoho archandělů a že ve skutečnosti nemáme nějaký konkrétní důkaz, kdo je ten druhý. Já jsem vždycky slyšela, že to je Ježíš, ale tak můžeme to studovat. No, do hloubky. Ježíš je Michal, nebo co? Ano, archanděl je Michal je jméno Pána Ježíše. Kdo je jako Bůh? Nikdo, jenom Bůh. To je jméno Michal, znamená. Já jsem chtěl podotknout, že naozaj je to úžasné, že taky to poslání má a být aj z té církvi, z toho množstva lidí, kteří jsou naozaj obrátení, veď většina lidí zavěří, že to byli pokrstěni a byli obrátení, ale nechápu to poselstvo být a zároveň dát tu misiu ďalej a například oddělit se od televizie, oddělit se od médií, oddělit se od mienky, verejnosti, která jich manipuluje potom, například do toho očkování. Aha. Que es un gran privilegio que Dios nos ha dado este mensaje, esta verdad, porque es sobre la separación del mundo en muchos aspectos, como televisión, como ropa, como tiempo, media y que... aby jsme se toho vážili, nebo co? Ale že máme to poslaně a že jsme ještě vyšli aj z té církvi, v podstatě taká malá skupinka, a jít do té prírody, nebo nikdo v církvi to nehovorí. Aha. Porque ninguno de la iglesia oficial predica sobre esto y es gran misión para nosotros. Sí, por eso digo que hay que predicarlo en el amor de Jesús. Proto vám říkám, že toto poselství musíme představovat s boží láskou a trpělivostí, protože ty lidi jsou úplně někde jinde. Přestože že si odevzdali svůj život Kristu, tak nechápou, že to je o totální oddělení. Hay que amar mucho la iglesia. Musíme milovat naši církev opravdu hodně. Y predicar esta verdad sin temor. Ale přesto tuto pravdu kázat bez bázně. Después voy a pasarles una canción. Chtěl bych vám ještě předat jednu píseň. Sobre la vida en el campo. O životě na venkově. Arbol? No, otra. Otra? Aha. Lejos del ruido. Oh, yes, hermosa. Aha. Na mládeži s Verou Nákladná a pak ještě zvlášť s vedoucí mládeži. Aha. Co je tak mládežník, tak vidím, že říkal, že byl pokřtěný, protože mu rodiče řekli, že si má dát pokřtít a vlastně nechápe pořádně očím evangelium. Takže vlastně i to, že se dal pokřtít ještě předtím, než to pochopil, tak mu vlastně brání to pořádně pochopit. Jo, jo. Že si myslí, že takhle je to správně, jak byl křtěný. Aha. Ella dice que algunos de jóvenes eran bautizados solo por causa de sus padres, lo era su deseo y ellos no entendieron que significa entregarse completamente a Cristo. Así que es la tradición. Sí, eso es un problema que se vive. Ano, to je problém toho, že tam nedochází k tomu úplnému odevzdání. Ale vy jste tady ten světlem, který to má šířit, že? O tom, že odevzdat se Kristu znamená celé oddělení. Tenemos una hora en nuestras clases que es sobre la separación y que Dios quiere hacer una nación santa divididos de otro mundo
y lo predicamos aquí y aprendimos, enseñamos de nuestros amigos también que debemos que ser diferente que el mundo. Ok, perfecto, excelente. Aha, že musíme být jiní, než je svět, a to znamená být svatý, když jsme odděleni pro Boha, i ten život je jiný. Mañana vamos a estudiar cómo vencer la imagen de la bestia en nosotros. Aha, zítra budeme studovat o tom, jak porazit toho největšího nepřítele, šelmu, která ale, přátelé, není jenom venku, která je v každém z nás. Así que oren por mi salud. Sí, oramos. Musíme se hodně modlit, aby to zdravotně dal, protože on má křeče z té vysoké horečky. Jsem mu řekla, že musí minerály. Sí, y tú debes usar los minerales. Sí. Ok. Así que podemos orar? Vamos a orar. Aha, budeme se modlit na závěr. Para que vayan a almorzar. Oh, yeah. Maravilloso Padre y buen Dios, gracias. Náš úžasný Bože a úžasný Otče, děkujeme ti. Porque escondiste estas cosas de los sabios. Protože jsi skryl tyto věci těm moudrým. Y te lo has revelado a los pequeños. Ale zjevil si je těm maličkým. Queremos suplicarte, oh Señor, que nos des más amor. Pane Ježíši, my tě moc prosíme, aby si nám dal více lásky. Amor para contigo y amor para con mi prójimo. Aby si nám dal více lásky k tobě, ale také k našim bližním. Y que sea el amor el que nos motive a todas las acciones. A aby to byla láska, která nás bude motivovat ke každému činu. Incluido, Señor, salir al campo. Včetně toho, abychom vyšli na venkov. Y que tengamos un ejemplo digno para otros. A kéž, Pane, můžeme být dobrým a věrným příkladem pro ostatní lidi. Que por nuestra voz y nuestro ejemplo podamos convencer al mundo. Aby naším hlasem, naším příkladem, naším životem jsme mohli přesvědčit svět o tom, že ty přicházíš. Si estamos demorados en algo como Lot. Pokud, Pane, v něčem stále ještě odkládáme a máme zpoždění tak jako Lot, te imploramos que nos despiertes con el mensaje de los tres ángeles. Tě prosíme, aby si nás probudil tím poselstvím tří andělů. Tómanos de la mano y sácanos de la oscuridad. Vezmi nás z té naší temnoty a uchop nás do tvé ruky. Y que Cristo, la esperanza de gloria, pueda nacer en nuestras mentes y corazones. A kéž Ježíš, naše naděje na tvoji slávu se může narodit i dnes v našich myslích, v našich srdcích. Ayúdanos a cambiar en el campo lo que hay que cambiar en nuestro carácter. Prosíme tě, pomoz nám najít venkovská zázemí, ale především tě prosíme, aby si tak proměňoval náš charakter. Y que cuando vayamos a las ciudades, a když půjdeme na venkov, podamos ir con rostros iluminados, santa consagración. Abychom tam šli už s obličejem zářícím tvojí slávou a s celkově posvěceným odevzdáním tobě. Gracias por contestar nuestra oración desde ya. Děkujeme ti, Pane, že ty odpovídáš na naše modlitby od nynějška. Danos tu bendición sobre este resto de día. Až na věky. A my ti chceme prosit, aby si nám dal požehnání na celý zbytek tohoto dne. Bendice los alimentos que vamos a tomar. Prosím, požehnej i ten pokrm, který budeme jíst. En el nombre de Jesús. Amén. V Ježíšově jménu. Amen. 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 Ok, gracias Camilo. Y este instituto es rentado, pero tenemos otro en las montañas y esto estamos edificado ahora. Wow. Ajá.